zahajujeme jízdu. Co bude? Ty papa. Zrovna na skále. Brácha to tam zrovna dává, jak je štěrka. Já si myslím, že jsem šla trošku zprava, ale nejsem si jistá. Svítí mu sluníčko, takže jsem leze suprově. Bude spálený mega. Je tam čas? To je úplně nádherná cesta. Milo, pojď. Naše další dobrodružství, paddleboarding. Ivča ještě na paddlu nikdy nebyla, tak si to aspoň krásně vyzkouší. Jupiii. Výborně. Tak dlouho čo? Takových aktivit, to je přesně dovolená pro mě. Jdu záda, už to vidím. To pruží. Tam už to přestává. Takový kopec, už jsem si nedala ani nepamatuju. Převýšení 1000 metrů. Jedu z staré Fužiny a někam do kopce. Nikdy nejedu jenom tak pro nic za nic. Vždycky musí nahoře něco být. Buď jezírko, nebo výhled. Už jsem si říkala, že to nikdy neuvidím. Ale jo. Nebo prostě něco, aspoň něco k pití, nebo k jídlu. Yes, mi záchrana. A už nemůžu. Paráda. Ještě jsem tu jela po cestě nahoru a říkám si, tady to určitě nebude. To je mega prudké. Tady to určitě nebude. Je to na konci tunelu. Startujeme. Vyrážíme na výlet. Na Černé jezero. Tak choď tam! Že tady nejvíc lidí umře při selfiečka. Věřím tomu. Tady spadnout se mi moc nechce. Shit, talk.
Super.